že ne, že mi došlo, ale prostě řekla jsem si, že tohle můžu udělat na díly. Já vím, je to blbý, říkala jsem, že ne, to prostě bude fakt jako blbý. A nebude to zase tak dobrý, že nejlepší je to v tom jednom videu, ale bohužel prostě nějak mi to jakože nevychází. Takže to udělám na díly a za necelý půl hodiny, je teďka 19:10, 7 hodin a 10 minut. A ona říkala, že mám přijít kolem, no prostě v 19:30. Takže budu čekat 20 minut. Jedu, jsem to. Takže budu čekat 20 minut. A tak se těším. Takže teda zítra natočíme Lupus Vánoce. Už jsem vysvětlovala, že to je jakože brzo, ale co už. Rozhodla jsem se, že si půjdu asi zahrát Roblox na těch sakra, na těch necelých 20 minut. Takže si zahrou tuhle hru. Nevím, jestli to budu natáčet. No, takže nevím, jestli to budu, jakože nevím, jestli to budu natáčet, jak budu těchom hrát, ale asi ne. Jinak se vám ozvu, až bude 19. Dáme 19:25 třeba. Nevím, nějak tak prostě. Takže se vám za chvilku ozvu. To je vážně úplně překrásný, že prostě hraju. A začíná se mi vybíjet tenhle telefon, na kterém natáčím. Takže teď budu zase muset prohodit nabíječky, i když na tomhle, kterým natáčím, už mám taky 19%. Takže nevím, který mám nabít jako první, samozřejmě. A nebo třeba nemusím nabíjet teď vůbec žádný. No tak třeba, nevím, teď se budu nabíjet tenhle, kterým natáčím. Takže za pár minutek, nebo ale je, i když já půjdu ve 30, protože jsem před chvilkou viděla moji kamarádku z okna, tak jsme se samozřejmě pozdravili. Takže fakt asi ve 30 půjdu, protože než ona se nachystá, jakože, tak to bude kolem 30, takže nevím, co fakt budu dělat. Nebo se půjdu možná třeba znovu kreslit. Fakt nevím. Půjdeme si zapálit svíčku, protože proč ne? Fakt se nudím a fakt, že už nevím, co mám dělat. Prostě kašlu na to, nejde mi to vůbec zapálit. A maximálně už mám špinavý palec a doslova to pálí. Hej, fakt. Nechápu. Super, takže prostě počkám nějakých, už jenom 6 minut. Jo, je 19:24, ale řekla mi, že mám prostě jít ve 30. To už jsem přece asi říkala. Takže prostě počkám těch 6 minutek a potom půjdu k ní. Takže super. Už se fakt těším. Prostě dáme si něco málo nakreslit, i když ještě furt za 4 minuty. No, zajímavý. Tak prostě asi budu třeba chvilku kreslit, 5 minut, dejme tomu. Tak si prostě budu kreslit, samozřejmě, že jsem to nezapálila. Papa. No tak si budu prostě kreslit. Takže tady mám nějakou propisku, funguje vůbec. Jo, funguje. Takže prostě jdeme se něco nakreslit. Udělala jsem zatím takovou skoro kytičku. Ještě tady dodám jenom něco. Sakra. Tak. Ještě tady. Takže máme prostě kytičku. A detaily tam asi možná dávat nebudu, nevím. Nevím, jasně, že je tam budu dávat, ale asi ne úplně moc, protože už fakt chci jít. Takže tak.
Teďkom je 28, takže ještě 2 minutky. Jako já vím, že úplně nemůžu vyjít ve 30, protože... No to vám třeba řeknu později, nebo teď, nevím. Nebo chápete, prostě to nestihne třeba to tam uklidit, nebo... No prostě chápete se nachystat, to slova. Takže tak... Tečky... Dobré, takže už jít, protože mi napsala, že už čeká, takže už půjdu. Já mi rychle odepíšu. Takže teď se budu převlíct a teda půjdu. Už se tam fakt těším. Takže vezmu se mikinu. Jdu ještě na běžku. Takže jdeme na chodbu, takže teď chvilku nebudete nic vidět. Tak jo, já si dám vestu, boty a už půjdu. Už jsem ve výtahu a mega se těším. Jupsík.